Dobrý den, nacházíme se na 60. ročníku Zlín Film Festivalu, který právě začíná, i když trošičku v netradičním termínu. Mohl byste říct, proč a jaká jsou jeho specifika? Tak to od přeložení termínu, ten důvod je, myslím si, známý. My a Tour de France startujeme v netradičním termínu, v podzimním termínu, také proto, že vlastně v době, kdy jsme rozhodovali o konání či nekonání festivalu, ta situace byla příznivá a také to vyšlo z toho, že jsme v našem scénáři to všechno propočítali a promysleli tak, že jsme schopni zajistit s rezervou to dodržování těch hygienicko-epidemiologických podmínek, které vlastně i v současnosti jsou platné. A na co se mají diváci, návštěvníci připravit, co se týče právě těch hygienických podmínek? A začíná to tím, že vlastně všechny naše akce, které vlastně organizujeme, tak tam potřebujeme mít ty návštěvníci v vozovkách pod kontrolou, to znamená máme zavedenou vlastně kromě akreditace i vlastně nové registraci těch jednotlivých účastníků, je to snadno providitelné jak na webu, tak pro ty, kteří z různých důvodů nemohou při vstupu do těch zón, ale samozřejmě ty největší změny z hlediska programu festivalu se týkaly především těch dříve plánovaných velkých akcí. Plánovali jsme velký opening, především pro děti na začátek, spolu s Filharmonií a podobně. Takže z těch velkolepých uvozovkách oslav tam to mnoho nezůstalo, to snad se podaří při dalším kulatém výročí, ale dali jsme přednost oslavě ducha a oslavě audiovizuální tvorby pro děti a mládež. To je vlastně to nejdůležitější na našem festivalu a tomu se, myslím si, v míře více než vrchovaté i letos věnujeme. A všude tady na nás pomrkává nápis 2020 návrat do budoucnosti a tak trošičku upravená opička. Co to znamená? Návrat do budoucnosti je vlastně hlavní festivalové téma letošního ročníku. My se budeme zabývat filmovými triky, vědou, budeme se zabývat také sci-fi filmy pro děti a mládež. No a ta opička, to je RoboOp, který vlastně vyjadřuje takové to spojení opičky, což je náš tradiční už prvek, který pro nás vytvořil Petr Nikl. A robot, který vlastně v letošním roce slaví z té výročí, protože právě před 100 lety byla uvedena hra RUR Karla Čapka, tam poprvé zaznělo slovo robot. Takže to je takový náš maskot letošní. A letos na diváky čeká taková specialitka, festivalový premiérový víkend, na co všechno se můžou těšit? Právě, my jsme se rozhodli, že naše premiéry, které na festivalu máme, združíme do takzvaného festivalového premiérového víkendu, abychom právě podpořili tyhle ty filmy diváckou návštěvností, na což velmi apelujeme a prosíme diváky, aby skutečně ty filmy navštívili a šli se na ně podívat, protože jsou moc krásné. Je to několik filmů, je to za prvé premiéra filmu Největší dar, což je pohádka, která se natáčela zde ve Zlínském kraji. Potom je to film Smečka, který také tady ve Zlíně bude mít jednak evropskou premiéru a potom také distribuční premiéru a také se natáčelo ve Zlíně a navíc je to ještě jeden ze soutěžních filmů pro mládež. A potom bych ráda upozornila na snímek, který se jmenuje Mlsné medvědí příběhy, což je krásný povídkový animovaný film pro ty nejmenší diváky. No a ten poslední, ten se promítá v neděli dopoledne. Je to rodinný snímek slovensko-německý, jmenuje se Léto patří rebelům a ten bude vstupovat do distribuce někdy na začátku října, takže mu přejeme dobrý start, který doufám tady ve Zlíně započneme. A můžeme se i během 60. ročníku těšit na nějaké vzácné hosty? Budou se odhalovat zase hvězdy na chodníku slávy? Určitě budou. Letošními nositeli hvězdy na chodníku slávy budou dva stále ještě mladí herci, Vojtěch Kotek a Jiří Mádl. No a mezi ty stálice festivalové, kteří k nám jezdí, tak je to třeba Aňa Geislerová, Petra Nesvačilová, přijede Václav Marhoul. V tuto chvíli je tady velká, velká delegace k filmu Největší dar, Bolek Polívka, Zuzana Slavíková, Chantal Pullen, Anička Polívková. Takže těch hostů, kteří přijedou, je celá řada a úplně to největší asi vyvrcholí to právě předáním Zlatého střevíčku paní Elišce Balcerové. A festival začíná dnes, pátek 4.9. Dokdy můžou diváci festival navštívit?
Tak my oficiálně končíme ve čtvrtek. Je pravda, že potom ještě s odstupem, s přestávkou se koná festivalový půlmaraton a rodinný běh. To je vlastně doba, kdy takzvaně vyklusáváme, kdy chceme trošku, aby se lidé a rodiny uvolnili. Takže do čtvrtka vlastně oficiální program a potom ještě samozřejmě ta závěrečná část. A já to doplním, protože je to nejenom půlmaraton, ale ti, kteří budou s námi i v sobotu, tak budou moci v kinech vidět vítězné filmy festivalu. Tak. A za náma vidím klapky, bude i letos dražba filmových klapek? No samozřejmě, protože ten projekt Film Talent, to je projekt, který vlastně je naživu právě z výtěžku dražby. Máme zase letos víc než 130 klapek, některé z nich skutečně velmi, velmi, velmi dobré, tak věřím, že si přijdou na své jak sběratele, tak především mladí filmaři. Máme k tomu, samozřejmě organizujeme v pondělí, tuším, pitching, už proběhlo vlastně první kolo a máme skvělou porotu a máme i velmi zajímavé vlastně projekty, o kterých budeme mluvit a které samozřejmě z výtěžku dražby klapek potom podpoříme. Tak moc děkuji za rozhovor a ať se festivalu daří. Děkujeme. Moc si to přejeme, díky.